Dobrý den, zdravím všechny příznivce filozofie Preppers, zavařování, konzervování a vůbec všeobecně upravování jídla pro dlouhé skladování. No a dnešní díl bude vlastně takovým prvním dílem seriálu nebo miniseriálu Vývary. Měla jsem hodně dotazů, jaké vývary používám při zavařování masa. No a tyto videa, které budou teďka následovat a toto, které uvidíte teď, jsou vlastně takovou detailní odpovědí na to, jaké vývary používám, jak se ty vývary vyrábějí, ale taky o tom, že mají mnohem flexibilnější využití než jen dolití šťávy do zavařovaného masa. Takovej vývar každý dobrý kuchař, který je kovaný letama, vám řekne, že základ je, že si musí umět kuchař udělat vývar z kosti. A tento vývar se potom používá dále do vaření. Zase tohle jsou všechno informace pro neskušený kuchaře a neskušený prepry, kteří by chtěli trošku vylepšit jídelníček, který si budou skladovat na dlouhou dobu. Co je v podstatě toho, abychom měli dobře zařízenou spižírnu a zásoby jako prepr? My se tam snažíme samozřejmě dávat jídlo, které má nejvyšší nutriční hodnotu. Co už může být vyšší nutriční hodnota než dobře udělaný vývar, který má v sobě úplně to nejlepší z masa, kostí, zeleniny, no a všeho, z čeho vlastně ten vývar vyrábíte. Dnešní díl je o hovězím vývaru, to znamená, že budeme používat morkové kosti, hovězí, oháňku, ale může to být i jiný part, krk může být, řezník vám to všechno nařeže tak, aby se vám vlastně otevřela ta kost a abyste měli přístup k tomu morku. Blíží se období chřipek a zase třeba z takových věcí, které jsme tady řešili poslední 2 roky. A všeobecně zima, podzim, to je nápor na vaši imunitu a na vaše zdraví. A proč ho nepodpořit takovýmhle výborným vývarem? Za prvý, morek z těch kostí se dá použít jako to nejdelikátnější paté na chleba, když si ho trošičku přisolíte. A obsahuje v sobě tolik živin, minerálů a vitaminů, které vám pomůžou překonat právě tyhle ty podzimní dny, chřipky a prostě vůbec neduhy, které souvisejí s tím, že to kolo toho roku, vlastně těch 4 ročních období, se dostává právě do tohohle toho momentu. Můžu vám garantovat, že takhle dobře udělaný vývar, a je jedno, jestli to je hovězí, jestli je to kuřecí, protože dneska slepičí vývar, jako k slepici se málo kdo dostane, pokud si to sám nepěstuje. Takže budeme říkat kuřecí vývar. Pak máme možnost vepřového vývaru, ano, slyšíte dobře. Tam je to sice trošičku sporné, ale pořád je to vývar. Máme možnost zeleninového vývaru. To je pro ty, kteří třeba až tolik nepreferují maso, i když by měli. A máme ještě i rybí vývar, což je absolutní bomba pro doplnění látek, které vám chybějí v těle. Takovej vývar dokáže postavit na nohy mrtvýho, jak se u nás doma říkalo. A když máte už nos jak v okurku a nebo jako řetkvičku červený a opravdu už vám není dobře a máte rýmu, samozřejmě, že čaj s citrónem a s podobnýma věcma je výborná věc, ale takovej šálek horkýho vývaru, do kterého dáte trošičku česneku, trošku zázvoru, malej kousek chili papričky a vypijete ho tak, jak je horkej, tak když to budete dělat po 3 dny každý den, tak já vám garantuju, že už nebudete vědět, co to je rýma. To je jedna z věcí, kterou by člověk měl vlastně konzumovat na takový pravidelnější bázi. My většinou, když dělám takovejhle vývar, jednojaký, tak nějakou část z toho vývaru, většinou do větší sklenice, uložím do lednice. Nezavařuju ho, ale zbytek samozřejmě zavařím, protože takto zavařený vývar vám podle knížek a dokonce i s regulem a USDA vydrží 3 až 5 let i v pokojové teplotě, pokud samozřejmě nejsou extrémní ty teploty a nějaký výkyvy. A dokonce i po uplynutí těch 5 let je bezpečné ho otevřít
a konzumovat. Takže berte to jako takovou ne časovou kapsuli, ale nutriční kapsuli. Protože tento vývar můžete používat do vaření. Můžete tím podlít rýži a uvařit v tom tu rýži. Můžete to použít jako tekutinu do omáček. Dám příklad, máte výborný guláš, necháte pěkně masičko, aby pustilo svoji vlastní šťávu, no ale potřebujete dolít nějakou tekutinu. A proč do toho lít vodu, aby se vlastně ředila ta šťáva z toho masa, kterou jste vypekli nebo vysmažili? A proč to nedolít výborným hovězím vývarem? Takovej guláš vám bude závidět i nahoře Magdalena Dobromila Rettigová, protože takhle se dřív vařilo a o to nám právě jde. Takže abych to zkrátila, v dnešním díle bude vývar z hovězí kosti a z oháníky. No a v každém dalším díle se budeme zabývat jedním druhem vývaru a jak se dělá, jaký jsou možnosti a že se dá takhle vlastně zakonzervovat na dlouhou dobu. Máte tu i dvě možnosti toho využití po tom vaření. Je to dlouhodobá záležitost, protože jak uvidíte, výborný vývar se nedá urychlit. Na ten se nesmí spěchat, zrovna tak jako na dobrý chlebíček. Prostě potřebuje všechno svůj čas. Takže já se s váma uvidím za chviličku. No a pustíme se do toho a uděláme si krásný, silný hovězí vývar. Jak jsme si řekli v začátku, tohle je první díl seriálu o vývarech. Bylo hodně dotazů a psali si lidi, čím doplňuju maso, když ho zavařuju a jaký vývary používám. A přesto, že jsem dala návody, tak si myslím, že tohle je jedno odvětví, kterému se musíme pověnovat trošku do detailu. Protože vývar, to je korunní klenot vaření. Vývar je základ absolutně všeho a umíte-li si udělat výborný vývar, tak to už je půlka cesty k tomu, abyste vždycky udělali perfektní polivku, perfektní vomáčku, abyste podlili maso něčím lepším než vodou. Takovej klasický guláš, tak do toho dávám minimálně samotný vody. Za prvý maso musí si pustit šťávu a když už musím nějakou tekutinu doplnit, používám vývar. No a co může být lepšího než vývar z kosti? Vývar z kosti je něco, co bylo poslední leta opomíjený a kvůli různým důvodům. Jeden čas se nedali koupit kosti, chápu. No ale teď už je vlastně tenhle ten problém v podstatě za náma a dělání vývaru z kosti zažívá takovou renesanci. Je to nejlepší způsob, jak dostat instantně živiny, minerály a hlavně kolagen, to, co potřebujeme my, co už jdeme do toho většího věku, ale i sportovci a lidi, kteří rostou. A to je pro výživu našich chrupavek, kostí, páteře, našeho pohybového systému, ale hlavně takovej hrníček horkého vývaru. A nemusí to být zrovna polívka, který jsou i nudle a cokoliv dalšího. My si dáváme každý den hrníček horkého vývaru jako takovou svačinku. V tom dostanete víc živin, než je celý meal pro rodinu, který koupíte někde ve fast foodu. V jednom hrníčku takového vývaru. To je prostě absolutní číslo 1 a písmeno A v abecedě naučit se vařit a hlavně z hlediska preppers je to výborný způsob, jak si ušetřit vaření, jak třeba používat sušené potraviny, kdy je rehydratujete vývarem, chutná to výborně. Takový vývar můžete použít i na uvaření rýže. Všichni jsme zvyklí dělat rýži s vodou, ale s vývarem je to absolutně o něčem jiným. A potom třeba takovej slaný nákyp s masem a se zeleninou, pokud je to ten vývar, to je prostě báseň. Takže význam vývaru jsme všichni pochopili a v našem seriálu se budeme věnovat hned několika druhům vývarů. Ten první dnešní je hovězí vývar, další bude vepřový vývar,
pak bude kuřecí vývar, budeme mít i zeleninový vývar, to se týká těch třeba, kteří nemusí maso, no a budeme mít i rybí vývar, což je absolutní delikatesa a zase získáváte tím věci, které třeba normálně ve stravě až tak nejsou obsažený v dnešní době, protože jíme procesované jídlo, které je předpřipravené a tak dále. Výroba vývarů je dlouhodobější záležitost, protože vývar se musí dělat pomalu. To znamená, že to, co dneska uvidíte, bude záležitost 2 dní a potom ještě vlastně zavařování v tlakovém hrnci do sklenic. Takže samozřejmě, že to není rychlá úprava a budete jí muset věnovat čas, lásku a péči, ale já vám slibuju, že až je ochutnáte takovýhle vývar z kosti, který se dělal pomalu a při nízké teplotě, tak už nikdy v životě neochutnáte ani instantní polivku a věřím, že třeba nebudete ani vařit takový vývar v papiňáku. Já jsem to dřív dělala a pak jsem se dostala vlastně k tomuhle postupu, k tomuhle receptu a už bych se k tomu nevrátila, protože to se absolutně nedá srovnat. No, uvidíte sami. Co budeme v dnešním pořadě potřebovat, je slow cooker. Já vidím, že už teďka si říkáte, to je zase macek. Ano, je obrovský. Detaily vám k němu řeknu později, ale kdo máte doma váš slow cooker, pomalej hrnec, použijte klidně váš, akorát asi použijete menší množství masa a zeleniny. Budeme určitě potřebovat tlakovej zavařovací hrnec, protože je to to samé, jako byste zavařovali maso, pokud zavařujete vývar. No a budeme potřebovat v tomhle případě oháňku, a hovězí morkový kosti, který jsem získala od našeho výborného řezníka tady ve městě. A budeme potřebovat zeleninu. Zelenina klasická, mrkev, petržel, celer používám už hodně let na vývary, tenhle ten naťovej, ne kořenovej, později vysvětlím proč. Máme tu pórek, cibuli i se šlupkou. Je tu zamražený, ale výborný náš vlastní líbeček. Bobkový list, nové koření, pepř, kousíček z kořice a sůl. Nic víc k tomu v podstatě potřebovat nebudeme. Z dalších pomůcek bych podotkla je výborný tenhle separátor oleje anebo mastnoty. Hodně pomáhá, uvidíte později. Budeme potřebovat nějaký acid, to znamená ocet, nebo kyselější víno, můžete použít madeiru, já používám vinej červený ocet, přidá to barvu a později vysvětlím i proč tam musí být. Budeme potřebovat litrový sklenice, nechám na vás, do jakých sklenic se vám lépe hodí zavařovat vývar, mně se nejlépe hodí litrovky. Prkínko, ostrý nůž a jednu věc navíc, vysvětlím později. Tohle jsou šlupky ze zeleniny, které si zamražuju postupně v mrazáku, pokud něco loupu do jídla a používám to právě ve chvíli, kdy dělám takovýhle vývary. Takže my se posuneme dál. Jako první si budeme chviličku povídat o mase a kostech, který tady mám na náš vývar. A to je oháňka. Takhle krásně mi ji nakrájeli. Vidíte, že na tom je spoustu masa, je na tom i mastný samozřejmě, to všechno tam patří. A tohle je rozřezaná celá stehenní kost z kravičky, z hovězího. Proč takovýhle kosti? No, protože to, co je uvnitř, uprostřed, to je velice důležitý pro nás. Morek, ten má strašnou spoustu živin a minerálních látek a věcí, které nám přinášejí hodně benefitu. Ale také v těch kostech je hodně kolagenu.
A důvod, proč ty kosti budeme upravovat vlastně takto pomalým způsobem, je, že ideální teplota pro vytváření nejlepšího vývaru je okolo těch 80 až 85 stupňů. Je to před varem. Nikdy by se neměl vařit, a to protože ten kolagen se při vyšších teplotách vlastně rozpadá a potom už nemáte ten krásný želatinový vývar, který budete mít z tohohle toho postupu. Je to skutečně zajímavý a je to vynikající způsob, jak můžete doplnit svoji stravu o spoustu věcí, které potřebujete za minimální peníze. Ty kosti můžete kdekoliv u řezníka koupit a není to vůbec drahá záležitost. A co víc, z takovýhle várky, co dneska vidíte, dělám ten vývar vlastně dvakrát. To znamená, že to, co potom scedíme, ty kosti a tu zeleninu, tak vlastně projdete tím procesem ještě jednou a máte z toho dvojnásobnou dávku výborného vývaru. Takže využijeme ty nutriční hodnoty z toho úplně do úplného maxima. Bavila jsem se tady o octu nebo o něčem kyselým, co musíte přidat. Já vám slibuju, že v tom nic kyselýho neucítíte a že polívka nebude skyslá, jak jsem měla kdysi dotazy. Ten kyselý agent nebo přídavek do toho dáváme, protože právě při té nízké teplotě a dlouhodobém zahřívání pomáhá tomu vývaru vytáhnout z kostí kolagen, který potřebujeme. Možná, že samozřejmě z toho vy extrahujete i nějaký kalcium a jiný minerály. Je to minimální množství, určitě se to nepřibližuje denní dávce, kterou byste měli jíst, ale samozřejmě, že to je taky plus, proč takhle vytvářet ten vývar pomalu. Jestli si pamatujete, kdysi jsem to dokonce viděla v jedné pohádce, kde něco jako sněhurka nebo popelka, něco mezi tím, holčina dělala v královské kuchyni a říkala, polívka musí vždycky jenom probublávat, ta se nesmí vařit. A jak mi kdysi řekla moje kamarádka, která byla o hodně starší než já, byla to výborná kuchařka a leda, co jsi mě naučila, tak jsem vždycky dostala vynadáno, když se vařilo maso moc rychle na polívku, protože mi říkala, nevaříme hadry na nádobí, ale vaříš maso anebo kosti. Takže pomaličku a polehoučku. V dnešní době takovýchto pomalých hrnců a různých pomocníků, který používáme v kuchyni, je to o mnoho jednodušší. To znamená, že tam vlastně pracuje ten přístroj za nás, nemusíte hlídat nic víc, než jestli se vám neodpařilo příliš mnoho vody a že je tam všechno v pořádku v tom hrnci. Než se posuneme k tomuhle tomu přístroji, který tady leží vedle mě, tak si jenom krátce povíme, co s tím masem uděláme. Tak, aby jsme zvýšili vlastně chuť toho vývaru a aby jsme mu přidali ještě něco maličko navíc, tak tohleto maso dám maličko opražit do trouby na nějakých 100 stupňů, aby zhnědlo, aby se trošičku zapeklo i ty kosti. To vůbec nevadí. A potom ho přidáme vlastně do přístroje, o kterém vám za chviličku budu vyprávět. No a dostáváme se k tomu záhadnému přístroji, co tu máme. Je to pomocník z USA, protože bohužel tady není běžný vyrábět takovýhle věci. A nevím proč, v Anglii se prostě nevyrábí. Je to přídavná trouba na krocana. Slyšíte dobře? Maličko předvedu, ukážu, tohle je víko. Není to nic složitýho. Uvnitř, pokud to takhle nahnu, malý moment, vidíte, že to je veliký obsah a je tam rošt, na kterým vlastně můžete restovat
od krocana přes celou šunku, dvě husy nebo kačeny, jo, spíš jedna husa, dvě kačeny a tak dále a tak dále. Ledacos. Funguje to i jako slow cooker, to znamená pomalý hrnec. A dá se v tom i péct chleba, koláč, něco takového. A má to mnoho využití, ale hlavně spousta Američanů to používá na výrobu velkého množství bone broth, to znamená vývaru z kosti. Já teďka vyndám s dovolením tady ten rošt, na kterým by měl sedět krocan. A ukážu vám další zajímavou věc. Tohle celý se dá takhle vyndat. To znamená, že když v tom máte ten vývar nebo výpek nebo cokoliv takového, tak se to dá krásně vyndat, dá se to vymejt a je to mnohem flexibilnější než jiný typy těch slow cookerů a těch vlastně, jak oni tomu říkají, roaster oven, to znamená roaster oven na velikýho krocana. Je mnohem lepší hledat vždycky samozřejmě s tímhle s tím přídavným, s tou vanou na vyndávání. Tady vepředu má to jednoduché ovládání. Vidíte, že jsem si i přepsala Fahrenheity na Celsia a tady máte vlastně jenom ovládání termostatu. Nic složitějšího v tom není. Jenže už jste někdy zkoušeli péct krocana? Já jsem to zkoušela před lety několikrát tady. Ano, nedělám to, protože my jíme na Vánoce klasickou rybu a i když jsme si to uspůsobili po svým, tak máme vlastně typickou českou štědrovečerní večeři. No ale zajímalo mě to. Chtěla jsem ochutnat celou krůtu, jak ji tady dělají. A dělat to v troubě je skutečně noční můra. Je to hrozný. A většinou to vyjde dost suchý, to maso. Trvá to několik hodin, než toho krocana v té troubě upečete. A máte tím krocenem vlastně zacpanou celou troubu a nemůžete dělat jiné věci. Proto a na americkém trhu vymysleli tyhle ty roaster oveny, tyhle ty přídavné trouby, aby ušetřili těm hospodyňkám hodně práce a aby zkrátili dobu, kdy se vlastně ten krocan upravuje. Normálně to trvá přes 4 hodiny, někdy i víc, pokud ho děláte pomalu. Záleží skutečně na typu krocana, jestli je nadívaný, jestli není nadívaný, hodně na tom, jaký má přídavné věci kolem sebe, myslím tím, jestli je se zeleninou a tak dále. Tady v tom máte za 2,5 hodiny až 3 hodiny hotovýho celého krocana, který je plný šťávy a je v tom opravdu veliký rozdíl. Neskoušela jsem toho krocana v tom, já tady jenom reprodukuju dobré zkušenosti amerických preprů, který v tom už dávno dělají vývar i krocana a jiné další věci, ale chtěla bych před Vánocema udělat takový vánoční speciál, v kterým bychom toho krocana upekli, tady v tom. A pak bych vám ještě ukázala takový malý tip pro prepry, jak s tím krocaním masem potom nakládat. Takže to je takový malý slíbení dopředu. Doufám, že se mi toho krocana podaří sehnat a že udělám takovýhle video a že jste tak nějak pochopili, proč vlastně používám tenhle ten přístroj. Je to proto, že veliké množství toho vývaru tady můžu vlastně upravovat jako v pomalém hrnci. Největší pomalý hrnec, který jsem sehnala, měl 6 litrů. Možná, že se vyrábí nějaký větší, ale nenarazila jsem na něj nikde.
Takže jsem zvolila tenhle ten a nechala jsem si ho dovést z USA. Jak vidíte, tak má americkou zástrčku a připomínám, že pokud ho chcete, tak musíte k tomu mít transformátor, na který můj muž udělal výborný video, kde vysvětlil absolutně do detailu, proč, jak a jak silnej na to má mít. Tohle má příkon 1500 W. To znamená, že náš 5000 transformátor na to bohatě stačí a zvládne to perfektně. Dál, co bych k tomu řekla? Já jsem vám tady představila tenhle ten oven, tenhle tu troubu a samozřejmě, že do něj naskládám všechno tak, jak by to mělo být, ale protože když se to potom doplní tou vodou, je to hodně těžký a složitý s tím manévrovat. Ty průběžné průběžné videa, jak postupujeme při tom vaření, pomalým vaření toho našeho vývaru, potom uvidíte vlastně z jiné části naší kuchyně a jenom jako záznam kamery zrychlený. Uděláme takový sestřih, no a potom se samozřejmě zase sejdeme tady, aby jsme ukázali, co se s tím dá dělat potom a aby jsme to nemuseli přenášet neustále z místa na místo, tak prostě to musíme udělat takovýmhle způsobem. Takže já dám tady roustra. Já mám, každý můj pomocník má nějakou přezdívku, takže roustra dáme tadyhle na stranu a budeme si chviličku povídat o zelenině. Jaká zelenina vlastně přijde do takového vývaru? Já používám klasickou kořenovou zeleninu, ale vynechávám kořenový celer. Používám tenhle ten zelený naťový celer. A to proto, že on tomu dodá tu chuť toho celeru, ale nedodá tomu pachuť. Já nevím, jestli jste si toho všimli, nebo jestli se to stalo i někomu jinému, ale když se celer kořenovej delší dobu vaří v tom vývaru, tak on může změnit chuť, je příliš výrazný a není to úplně nejlepší. Takže pro vysvětlení používám do těchto těch vývarů tenhle ten naťovej celer. Máme tady mrkev, máme tady i starší mrkev, kterou jsme sklidili u nás na zahradě. Nemusí to být žádná nádherná zelenina. Samozřejmě, pokud tam jsou nějaké ošklivější místa, tak to vyřízneme a vaříme ji se šlupkou. Nesundávejte ty šlupky z toho, to je zbytečný, protože po tom dlouhodobém vaření stejně tuhle tu zeleninu buď vyhodíte, nebo ji dáte slepičkám, kdo má studenou samozřejmě, nebo ji zkompostujete, pro tom dlouhým vaření už není k jídlu vůbec, takže tam se nemusíte nějakým loupáním zabývat. To samé platí pro tenhle ten petržel, taky nesundávám z toho šlupku, samozřejmě uříznu jenom ten vršek a to, co je nějaký oschlý, a moc se s tím nerozčiluju. Pórek, taky všechno přijde nakrájet na takový větší kusy, no aby vám to bylo potom jednodušší to přebrat a abyste to potom lépe cedili, ten samotný vývar. Kde by se chtěla trošku víc zastavit, je cibule. Cibule se do vývaru dává i se šlupkou. Vždycky se říkalo, že to krásně vyčistí ten vývar, ale hlavně ty šlupky tomu dají výbornou chuť a barvu. Takže to tomu přidá na kráse. A kvůli tomu si udržuju v mrazáku takhle šlupky. Pokaždý, když loupu cibuli, tak si to vyndám, tu pixličku, voloupu tam další várku a zase to strčím do mrazáku. Vůbec nic tomu není a přidávám to do všech vývarů, který dělám, protože
to, co je na těch cibulích, které tady vidíte, tak to je málo. A my chceme pořádnej vývar. O tom jsem se už bavila, o octu. Používám červený vinej ocet. Vy můžete použít klasický ocet nebo nějaký kyselejší víno. Doporučuje se k hovězímu vývaru třeba Madeira. Dáváte tam toho samozřejmě víc, toho vína, když použijete víno než octa. A toho octa tam dávám takového většího frťana. Víc toho není potřeba. Ale stačí to, aby to pomohlo vlastně té substanci toho vývaru vytáhnout z těch kostí všechno, co v těch kostích je a co my potřebujeme. Takže já nakrájem tuhle zeleninu a vrátím se k vám zpátky. Zelenina je nakrájená, je to hodně zeleniny, ano, ale jak jsem říkala, budeme z toho dělat dvě várky, takže je to dostatečně zeleniny. Máme tady koření na půl hektaru, jak ráda říkám, klasický koření, hodně mám ráda do hovězího vývaru líbeček. To tomu přidá absolutně úžasnou chuť, kvůli tomu ho pěstuju. A mám tady kousíček z kořice. Když děláte hovězí vývar, já nevím, jestli se někdo už ochutnali v asijské kuchyni jejich vývary. Jestli něco umějí Asiati, tak to jsou vývary a úprava masa vařeného. A já jsem se od jedné Asiatky naučila dávat maličký kousíček z kořice. Kdo nemá rád, nemusí, ale to tomu vývaru přidá takový zvláštní vůni a příchuť. To není vyloženě cítit tou skořicí, ale nádherně voní ten vývar. A je výborný. Je to optimální. Buď to chcete, anebo ne. Ale doporučuji třeba v malém množství, až budete dělat nějakou polivku, zkuste vyzkoušet. Další věc, ke které jsem se tady chtěla vrátit a trochu se u ní zastavit, je tenhle ten separátor tuku. Velice jednoduchá, ale velice účinná pomůcka. V momentě, kdy je vývar hotovej a vy už jste scedili všechno maso a zeleninu a ty drobné kousičky a všechno, na což používám klasickou plínku, můžete použít cheesecloth, to je látka, s kterou se dělá sýr, kde se ždíme samozřejmě, jakoukoliv bavlněnou látku, která jde vyvářet a má takovou strukturu, aby propustila tekutinu, ale zadržela ty drobné částečky, protože chceme ten vývar samozřejmě čistý. Používám tuhle tu plínku, vždycky pak z toho opláchnu ty největší kousičky, vyperu to ve vodě a když jde vyvářka, tak to všechno vyvařím. Takže je pořád perfektně čistá a pořád mi slouží do kolečka. A je to výborná věc. Takže používejte nějakou látku na scezení, nejenom cedník, protože cedník vám nezachytí absolutně všechno, co v tom vývaru je. No a máte už vlastně ten vývar takhle scezený a co s ním dál? Pokud nechcete přes noc nechat ten vývar v lednici, to znamená, že ho rychle schladíte, dáte ho do lednice, aby se vám všechen ten tuk, lůj a všechno to, co není vývar, zvedlo nahoru na povrch a stuhlo, abyste ho mohli vlastně odebrat pryč. A nechcete lžičkou odebírat tuk z vrchu, což je hrozná práce, používejte tenhle ten přístrojek. Je to obyčejná měrka, která má ale navíc ve spod takovejhle ventilek,
Takže když do něj dáte ten vývar a necháte ho chviličku stát, tak vám samozřejmě ten tuk a olej všechen vzejde nahoru, na povrch. No a vy jednoduše do sklenic nebo do čehokoliv rovnou zmačknete a teče vám vývar. A když už se blížíte, kdy by byla hladina vlastně tuku, tak to znovu zavřete a můžete to slejt do nějaký jiný misky, kterou si potom dáte do lednice, kde třeba může zbýt trošičku toho vývaru, ale máte tam ten tuhej lůj, který ti z nás, kdo dělají svíce a mýdlo, třeba nevyhazujeme a který můžete použít na spoustu jiných věcí v kuchyni, i třeba na vaření. Takže velice chytrá pomůcka, dokonce i to víčko má takový rádoby sítko. Já ho tam dávám jenom pro formu, protože do tohohle už používám ten vývar předsezený, čistý. Ale hodně to pomůže, když chcete oddělit právě tu olejovou složku od toho samotného vývaru a dá se to tím vlastně už přímo plnit do sklenic, což je veliká výhoda a zase trošku práce ubráno. No a my se podíváme, jak je na tom naše maso, který se nám trošičku opéká a přeneseme se k dalšímu kroku. Kosti a maso se nám opeklo, krásně to zhnědlo, nádherně to voní. Podotýkám, že kdo chce, může takhle před vařením toho vývaru orestovat i tu zeleninu. Stačí opravdu kapka oleje, pořádně to promíchat a v nějakém větším pekáči to nechat opíct taky do hněda v té troubě. Taky to tomu dodá krásnou vůni a chuť. Já to dneska dělat nebudu a ukážeme si další postup. Tak jak to maso je, tak si ho naskládáme do várnice. Já se to pokusím udělat bez velkého rámusu. A celý ten výpek, tu šťávu, co v tom je v tom pekáči, tam samozřejmě vylejeme a popřípadě vymejeme pekáč a taky to tam všechno dáme. Tak, abychom nestratili ani kousíček z toho benefitu, který v tom je. Není to nic složitýho. Maso naskládáme do spod a pak přijde na řadu zelenina. Takže já se k vám vrátím, až tohle to všechno bude hotové. Všechny dobrůdky jsou naskládané v obřím hrnci. Jak jste viděli, tak je tam toho hodně. No a dodáme si koření. Dávám i sůl, ale ne moc. To je tak necelá polivková lžíce soli. Protože potom ten vývar budete používat samozřejmě do dalších jídel, tak aby nebyl přesolený tím, že se bude vyvářet ta voda z toho. Takže si dáme sůl, kuličkový pepř, bobkový list, ten kousíček z kořice, jak jsem říkala, pardon, nové koření, no a líbeček, můžete čerstvý, když máte, já mám teď momentálně zamražený. A přesuneme se k dalšímu kroku. Na řadu přichází náš kyselý agent. A to je v tomto případě červený vinný ocet. Jak jsem říkala, takový větší frťan.
bohatě stačí. Můžete použít madeiru a potom nejméně strojnásobte množství, které do toho dáváte. A všechno, co v tom hrnci máme, zalejeme a studenou vodou. Vždycky, když zalejváte maso, než se má vařit, zalejvejte ho studenou vodou. Já vím, že horká voda by to třeba urychlila, ale tím by se vám srazily proteiny, které v tom mase jsou, a měli byste ten vývar kalnej. Jak jste viděli, když jsem vyndávala maso z toho pekáče, tak jsem zamíchala ten výpek, ale to, co tam bylo, ten sražený protein, to jsem do toho nedávala už. Zakalilo by to vývar zbytečně a proč to dělat? Jak jsem se zmínila, můžete takhle orestovat i tu zeleninu. Dodá to tomu výbornou chuť. Já jsem neměla tolik prostoru v troubě, abych ještě zapejkala tu zeleninu, takže jsem to tentokrát nedělala. Maso zalejeme studenou vodou, tak, aby bylo ponořený i s tou zeleninou. Víc vody tam nedává. Nemá to smysl. Bude se to vařit, mohlo by to přetéct, je to zbytečný. A víc vody by zbytečně naředilo ten vývar. Takže si to ukážeme, jak to zalejvám. No a další záběry už budou z místa, kde se to bude 2 dny dělat. Většinou ten vývar dělám, že ho dám vařit 1 den brzy ráno. Je přes noc, se takhle vaří až do dalšího večera a ten večer vlastně zpracovávám už hotový vývar. To znamená 2 dny a noc trvá, než se takhle pomalu ten vývar uvaří. Takže se setkáme u dalšího kroku. V průběhu toho vaření, samozřejmě to jsem zapomněla říct, si nějakým teploměrem, který máte v kuchyni, kontrolujte teplotu. Mělo by to být těch 80 až 85 stupňů. Když se to maličko přiblíží k 90 stupňům, tak to ještě jde, ale snažte se vlastně tu teplotu držet v tomhletom rozmezí a máte zaručený, že budete mít výborný vývar. Protože tady mám na tomhletom slow cookeru vlastně nastavený ty teploty jak noty na buben s prominutím, že jim bylo za těžko tam dát celou tu stupnici těch stupňů, takže já to musím vždycky dát tak na polovinu mezi 65 a 93 stupni Celsia a potom doladit s teploměrem v ruce samozřejmě, aby to mělo tu optimální teplotu. No teďka je to všechno plný. My to přeneseme na místo, kde se to bude 2 dny vařit a mezi tím budeme natáčet s komentářem takový záběry, abyste viděli, jak to postupuje ten vývar a sejdeme se vlastně v momentě, kdy budeme dál vývar zpracovávat. No, jak vidíte, tak je to na svém místě už tady v našem rohu a je to celkem plný. Možná by tam mohlo být ještě maličko víc vody, aby ta zelenina byla úplně ponořená. A pro začátek jsem to dala na úplný maximum. O tom jsem zapomněla říct, protože ten slow cooker a speciálně ty slow cookery s těma tlustýma hrncema kameninovýma potřebují nejdřív se rozehřát, takže jsem to dala nejdřív na maximum, což je nějakých 232 stupňů Celsia. Ale v momentě, kdyby mi to začalo probublávat a téměř se to vařilo, tak to samozřejmě dám tady někde do prostřed mezi 65 a 93 stupňů Celsia a teploměrem si doměřím, jakou to má teplotu. A na té teplotě to vlastně zůstane celou dobu. Takže to je jenom pro zajímavost. Už se z toho začíná pomaličku kouřit, takže se to zahřívá, takže teď to budu muset ze začátku hlídat. No a až se to zahřeje na správnou
provozní teplotu na pomalé vaření, tak to můžu nechat a jenom průběžně kontrolovat, doslova to mazlit, ten vývar, dívat se, jestli to je v pořádku, promíchávat, kontrolovat a potom na konci se sejdeme zase u našeho dalšího zpracování. Tak tady, jak vidíte, tak už se veškerý ten vývar budoucí zahřál na optimální teplotu. Už jsem naměřila 89 stupňů, takže jsem to mohla dole stáhnout přesně na polovinu tam, kde to dávám, mezi 65 a 93. No a teďka se to bude všechno dlouhodobě takhle vařit a bude to tu nádherně vonět. A asi nejtěžší na tyhle tý fázi je udržet veškerý členy rodiny dostatečné vzdálenosti od takhle voňavého vývaru. Takže tady máme večer, první večer. Jak vypadá vývar. Škoda, že nejde poslat vůně, protože to skutečně krásně voní. A tady vidíte, že už začíná mít barvu, že už se ta zelenina trošku zcvrkla, už se to vaří pomalinku. A má to okolo 80 stupňů. I když tady je víc, tak to má 80 stupňů. Měřím to průběžně. V tomto množství se musí trošičku přidat na termostatu, aby se to průběžně zahřívalo tak, jak má. Takže ho zakrajeme a budeme pokračovat dál. No a my máme druhý den ráno. Právě jsme změřili teplotu. Je to zhruba 82 a 4. No a podíváme se, jak vypadá vývar. Je vidět, že už je trošku změna na té zelenině. Ten vývar má nádhernou barvu. Nevím, jestli to je na kameře vidět, ale ty zlatý očka, které plavou na vrchu. No a zkusíme si najít někde nějakou morkovou kost, jestli to půjde. Tady je. No. Jak vidíte, tak morek už se krásně vyváří. Ten morek můžete potom dát do té polivky, ale taky je dobrý ho vybrat nožem a použít ho jako paté na chleba nebo na krekr. Je to moc dobrý. Když to mírně posolíte, tak je to delikatesa. Tak budeme pokračovat až do dnešního večera. No a pokud nebude ještě zelenina úplně provařená, tak budeme pokračovat až do druhého dne do rána. Uběhly nám 2 dny a 2 noci od chvíle, kdy jsme vlastně dali všechno do tohohle z toho velikého hrnce, roustru a začali jsme dělat tenhle ten pomalej způsob, jak extrahovat výborný vývar z kostí a z vohánky. Nemusí to být až tak dlouho, ale život občas přinese věci, které musíte udělat dřív, takže to bohužel muselo ještě 1 noc počkat, ale výsledek je úžasný. Ten vývar absolutně nemá chybu. Má nádhernou barvu a vůni a je opravdu silný. Jak vidíte, tak dneska to bude asi hodně zajímavý, protože tu máme tenhle ten tlakový hrnec na zavařování, máme tu klasický tlakový hrnec na zavařování, který už znáte a je tu spousta zajímavých věcí. No, co budete vlastně v tom dalším kroku potřebovat? Ten či onen nějaký tlakový hrnec na zavařování. Budete potřebovat síta, budete potřebovat několikero misek, do kterých si rozdělíte všechno, co v tom vývaru máte, kosti zvlášť, zeleninu zvlášť. Doporučuju takovejhle separátor oleje,
nebo FET separátor. A samozřejmě čistý skleničky, nějakou mísu, do které si scedíte ten čistý vývar. Určitě budete potřebovat nějakou látku, přírodní látku. Tohle je bavlněná klasická plínka. Ta je úplně nejideálnější na předsezení něčeho, kdy potřebujete opravdu i ty drobné částečky, aby nebyly v tom výsledném obsahu. Je to výborný. Používá se takzvaný čísklot, to je na výrobu síra, nebo gáza, anebo něco podobného jako tohleto. No a to je v podstatě všechno. Takže co teďka bude dál? My si to tady trošku přestavíme a vyčistíme vývar, který se nám 2 dny a 2 noci pomalu vařil. V první fázi se snažím vždycky dostat samozřejmě to, co plave na vrchu, a rozdělit si zeleninu a kosti a maso zvlášť. Takže my si to otevřeme. Nevím, jestli to je teďka na záběr vidět, ale uděláme si záběr zblízka, jak vypadá po těch 2 dnech a 2 nocích vývar teď. Jak vidíte, vývar má nádhernou barvu. Je to vidět i přesto naběrák. Jak poznáme, že vývar už je hotový? Pokud ta zelenina je takhle sklovatá, tak samozřejmě je to známka toho, že už nemá co dát dalšího. Já zkusím někde nabrat nějakou morkovou kost, pokud se mi to povede. Chce to trošku trpělivosti. Tak. Vidíte, že ten morek v tom je krásně jenom vypadnout a namazat na chlebíček. Ten si dáváme samozřejmě stranou. A z těch kostí se dostalo mnoho toho, co je opravdu výborné a co vám přinese benefit do tohohle toho krásného, čistého a čirého vývaru. No a my ho musíme teďka ještě zušlechtit tím, že přebereme všechno, co v něm plave, do našich misek. No a teď se dáme do toho. Budeme přebírat jednoduše zeleninu od masa a skládat stranou. Tu zeleninu, kterou z toho vyndáte, a to maso a ty kosti, kdo má zájem, může probrat ještě jednou a vlastně udělat si druhou várku. Druhá várka, tam se dává méně vody o polovinu, ale mělo by to vlastně udělat ještě jednu várku, protože stále ještě z té zeleniny jste nedostali úplně všechno, co byste z ní mohli dostat. Ani z toho masa, ani z těch kostí. Ještě tam toho spoustu zůstalo. Co dělat s tou zeleninou a s tím masem po takovýmhle dlouhým vaření? To je otázka. Samozřejmě ti z vás, kteří máte doma hospodářský zvířátka, tak asi se dá dát tohleto hospodářským zvířátkům, prasatům a tak dále. Ale pokud takový zvířátka nemáte, většinou tu zeleninu, co z toho jde sníst, jako mrkev a podobně, tak sníme, ale většinou to vyhodím, protože po tak dlouhém extrahování už ta zelenina skutečně nemá chuť ani nic, co by nám jako vyloženě pomohlo do jídla, takže vyhazuju to. Maso většinou, když je to jenom po jedné várce, zapeču třeba s těstovinama nebo s bramborama, nebo to udělám z rejží jako risotto, je to výborný. Já se k vám vrátím později, až budeme mít rozdělený do misek všechno to, co z toho vývaru
si necháme a co půjde vyhodit. To nejhorší z našeho vývaru máme přebraný. Tady je zelenina, která půjde rovnou do koše, protože i kdybyste z masa a kostí dělali vlastně čerstvou nebo další druhou várku, tak je lepší dát zeleninu čerstvou. Mrkevta se nikdy tolik nerozvaří. To můžete použít ještě, sníst nebo co s ní chcete udělat. No a z masa, morku a z těch částí, které budou použít z toho, tak se dá udělat masová pomazánka. Je dobrý, že to stačí jenom utřít. To je skutečně rozvařený hodně. A tím, že jsme měli maso ještě další noc, ne den, noc, den, ale ještě další noc, tak je už skutečně hodně vyvařený, takže asi ho používat nebudem na nic. Ale když máte vlastně tu základní várku den, noc, den, tak je ještě to maso chutný a dá se použít na pomazánku nebo na cokoliv, jak jsem zmínila, na zapejkaný brambory nebo těstoviny nebo něco takového. Zelenina už použitelná není, protože je to skutečně vyvařený tak, že sice tu strukturu toho jemného masa nebo toho měkkého, krásně uvařeného masa máte, ale už nemá chuť. Všechno z toho masa a z těch kostí vlastně máte v tomhle krásným, čirým vývaru, který budeme ještě dál čistit. Takže se přesuneme k dalšímu kroku. V první fázi se snažím vždycky vyčistit ten vývar od všech drobných kousků tím, že to prostě jenom přeseju přes síto. Je to zdlouhavý proces a je to silný a mastný vývar, takže doporučuji být u toho velice opatrný. A po kousíčkách ho takhle přesát. Já používám dvě sítka, když se mi to menší uvnitř zahltí, tak ho opláchnu, můžu pokračovat s tím dalším sítkem. Já vím, že někomu to může přijít jako hodně práce navíc, ale věřte mi, ten vývar za to stojí. No a takhle budeme postupovat, dokud nedostaneme všechen vývar do nádob, tak aby byl alespoň částečně čistý. A ta nejprotivnější fáze celého procesu je za náma. Je to skutečně mastná práce. A když jsem tohle ukazovala poprvé svým žákům, který se učili vařit, tak vždycky první reakce na ten vývar byla: pane bože, a co ten vomastek na tom vrchu, to je strašně mastný. Tak za prvý, já vím, že jsme celý léta krmený tím, že cokoliv, co je mastný, je špatný. A vůbec tyhle ty živočišné tuky jsou špatný. Nechte mě, abych zbořila jeden mýt. Jediný, co je špatný, tak to jsou umělý margaríny a rostlinné tuky, které jsou různě upravované a které mají prostě v sobě to, co bychom neměli jíst vůbec. To, co je z prasátka, z kuřete, z kachny, z kravičky a podobně, to je v pořádku. Akorát se to nesmí s tím mastným přehánět. No a protože jsme prepři, tak my samozřejmě z toho, co zpracováváme, se snažíme vyždímat absolutní maximum, no a snažíme se použít úplně všechno. Takže nejen, že my dneska vyrábíme výborný vývar, no ale my extrahujeme i takzvaný beef tallow, což je vlastně omastek nebo lůj, který můžete získat z hovězího masa.
Co s ním budeme dělat později, to si řekneme na konci videa a myslím, že to bude velice zajímavé. No, jak budeme pokračovat dál s naším vývarem? Protože jsme to sice přehnali přes síto a ty největší kusy z toho jsou pryč, ale my chceme úplně průzračný, čistý vývar. No tak teď přijde na řadu ta plínka. A přijde moment, kdy si oddělíme vývar od bývtalou, což je lůj neboli omastek z kravičky. Jak to uděláme? Na to používám tuhle plínku. Zase je to trošku takovej pracnej krok, ale je důležitý. My ho potřebujeme. Takže po kousíčkách takhle přeleju ten vývar přes tu plenu. Tak, abych si samozřejmě nepřelila ten fat separátor. Omlouvám se za používání anglických výrazů, ale skutečně nevím, jak bych tohle nazvala česky. Už to bude. Tak. Teď to necháme trošičku dolejt. Už i na dně toho vývaru se mi soustředilo to, co my nechcem v tom vývaru. To jsou ty zbytky masa a podobných věcí. Tak, teď to bude maličko složitější. Ale výsledek stojí za to. My chceme, aby nám tam do toho sjel i ten omastek. Takže ho takhle šoupnem bokem. A je ho tam docela dost. Plinku si dám na chvíli stranou. Tak. No a teď, co teď? Teď počkáme, až všechen ten omastek vyplave na povrch. Já bych poprosila o malej detail, abych ukázala, o čem vlastně mluvíme. A v záběru budete mít foto, kde je malá vrstvička toho oleje vidět na vrchu a zbytek je vlastně vývar. Stačí chviličku počkat, všechen ten omastek vyplave na povrch, no a pak si ukážeme, co s tím dál. Jak vidíte, tak na vrchu je zlatavá vrstvička oleje, tuku, který my nechcem vyhodit, my si ho necháme. No a to celý pod tím, to je čistý vývar, který je předsezený a je prohnaný i přes tu laktušku, přes plínku, takže je absolutně čistý. No a teď se podíváme, co s tím budeme dělat dál. No a co teď s tím, že? No a teď přijde na řadu to kouzlo tohodle vynálezu, který mám tak ráda. Ten fat separátor má tady dole takový ventilek a funguje to přes rukojeť. To znamená, že když já to takhle otevřu. Moment, kloužou mi ruce. Když já to takhle otevřu, tak mě ten vývar teče rovnou do sklenice a ten tuk zůstává na vrchu stále. No a když už se dostávám až k tomu, že by mi tam vytek i ten tuk, tak jednoduše přestanu. Je to chviličku trvat, já to nepouštím moc rychle, protože nechci si přidělat práci. Tak, to stačí. I s tím trošičkem toho vývaru si to dám do zvláštní sklenice vedle. To nevadí, že tam je i ten vývar, protože ten já později, až tohleto v lednici stvrdne, až to stuhne, tak ten vývar si od toho odeberu a zůstane mi jenom fat telou.
bývtelou, pardon. No a až budu mít tenhle ten celý proces několikrát za sebou a naplněný sklenice, tak se k vám vrátím. Téměř celý proces je u konce. Vidíte, že to je spousta sklenic výborného vývaru. No a teď si ukážeme, co s tím zbytkem, co jsme vlastně odpouštěli i s tím tukem do zvláštní sklenice. Ještě než se k tomu pustím, tak bych chtěla ukázat těm, co pochybují, že je důležitý ten vývar přehnat přes tu plínku nebo tkaninu. Tohle to všechno byste v tom vývaru měli. Takže si myslím, že ta troška práce navíc se vyplatí. No a teď se podíváme, co dál. No a máme zde sklenici, do které jsme sbírali ty zbytky toho tuku. Jak vidíte, to hnědý, to je vývar, to navrchuje talou tuk. A co s tím? Takhle by nám to bylo v té sklenici na nic, v té lednici, a pak by se to strašně špatně vyndávalo. Ale já to vždycky takhle sbírám stranou a pak to opatrně přeleju znovu do toho separátoru tuku. Tak, jak to jde? Sklenici dáme stranou. No a teď to nechám chviličku pracovat, tak aby mi všechen tuk vyplaval na povrch a doplním zbytkem vývaru sklenice, tak jak to půjde. No a ten úplný trošek vývaru i s tím tukem si dávám do takových konických sklenic a ty dám do lednice. Protože z tohohle toho potom ten tuhej tuk se velice dobře vyndává. Co s takovým tukem dělat? Jak jsem slíbila, budu dělat videa na výrobu svící a mídel. No a to je právě to, proč byste měli tenhle ten tuk schraňovat. Tak jako prepr, správný prepr, se snaží z toho zvířete využít absolutně do poslední mrtě všechno. To znamená, když jsem řekla, že zelenina, která už není vhodná k jídlu a byla v tom vývaru, se půjde vyhodit, tak to ne vždycky musí znamenat, že půjde do popelnice. Ano, je to mastný a v podstatě by to normálně nemělo vůbec třeba v kompostu být. No ale když ten cedník s tou všechnou zeleninou prolejete jednou konvicí horký vody, tak většina toho tuku odejde pryč a vy to můžete normálně vyhodit na kompost. Maso, pokud máte pejska a ten pejsek nejí jenom jídlo pro psy, ale jí i maso, proč mu ho nedát? Já si myslím, že bude rád. No a tak se to dá vlastně využít ještě dalším způsobem. A ty kosti, no ty se taky nemusí vyhodit. Kdo má doma kutr nebo nějaký způsob, jak je rozbít, rozemlít, tak usušený ty kosti jsou absolutně excelentní hnojivo, po kterým vám všechno poroste výborně. To znamená, že z toho, co dobrý prepr dostane jako na zpracování domů, vyhazuje absolutní minimum to, co už skutečně nejde nijak využít. No a ten tuk, který my nazbíráme takhle, když zpracováváme maso, a tuk, který si vyškvaříme z loje, z hovězího loje, je výborný na výrobu mídla, různých ointmentů, to znamená mastičky, krémy. Na co si vzpomenete, je výborný na výrobu svící a brzy si ukážeme, jak se z takového tuku dá vyrobit emergency, to znamená záchranná svíce, kterou můžete používat x hodin a v podstatě vás nic nestála. Je vyrobená z toho, co byste vyhodili. No a to se v podstatě týká i tohohle vývaru. Ano, dali jsme tam zeleninu, ale když na to přijde a nechcete tam tu zeleninu, která tomu dává zvláštní chuť a chcete vyloženě jenom býv nebo hovězí vývar z kosti,
tak si můžete sehnat jenom kosti a vyvařit jenom kosti a je to v podstatě odpadový materiál, který vám prodává řezník za absolutní minimum a vy z toho získáte nejen výborné polívky, ale je to pro vás zdraví. Když bych se chtěla zastavit ještě u toho tuku, tak to, co je obsaženo v tuku hovězího masa nebo co se týká hovězího, je velice důležitý pro to, aby naše tělo dobře fungovalo. Já do popisu tentokrát pod tohleto video napíšu, co všechno obsahuje takzvané beef tallow a to je hovězí tuk. Jenom abyste měli představu, co všechno člověk v podstatě vyhazuje jenom proto, že mu celý léta někdo říkal, že tento tuk je špatný, rostlinej tuk je lepší. Podívali jste se někdy na složení těch různých stužených pokrmových tuků z rostlinných zdrojů? Myslím si, že to není dobrý. No a mezi tím, co jsme si povídali, tak se nám ustálil tady vývar a tuk v našem separátoru tuku. A já se pokusím nezašpinit veškeré sklenice a podělit ten zbytek do těch sklenic. Proto jsem si i v těch sklenicích nechávala trošku místa. Ne vždycky se vám úplně povede, aby v těch sklenicích žádnej tuk nebyl, ale to úplný minimum těch pár mastných oček, co máte na povrchu toho vývaru, to vám skutečně nijak neuškodí. Vidím, že všechny jsou plný, takže to vyřešíme takhle. Tady je dobře vidět na té větší hladině toho tuku, o čem jsem v podstatě mluvila a jak moc vám to ušetří práci. Tak. Samozřejmě, že nějaký vývar tam ještě zbyl na dně, ale to vůbec nevadí. Tohleto já si naloju tady do skleničky. A dneska se to vejde všechno do jedný. A tenhle ten tuk si samozřejmě schovám. V našem dalším videu, který bude, nebude spadat do tohohle z toho videa nebo seriálu videí o vývarech, si budeme taky před Vánocema povídat o svících. A nevím ještě, jestli budeme přímo představovat nebo předvádět, jak se vyrábí svíce, ale můžeme si ukázat, jak si vyškvařit svoje vlastní sádlo z hovězího masa. Ono to zní asi přijatelně pro ty lidi. Hovězí tuk, vyškvaření, vyčištění a připravení na další zpracování. Určitě se o tom budeme bavit. A možná se budeme bavit i o výrobě těch svící a možná si je i předvedeme. A teďka se přesuneme k dalšímu kroku a to bude uzavření sklenic a zavařování. No a my si teď podíváme jenom, jak se zavřou některé sklenice, některé ne. A povíme si, co dál by se dalo dělat s tímhletím vývarem. Protože v tomto bodě se můžou rozejít dvě cesty, co dál s vývarem, který jste takhle vytvořili. Každou tu sklenici, to hrdlo, si otřeme octem, protože by tam mohla být mastnota, cokoliv, co tam nechcem. Za tímto účelem jsem si vytvořila takovýhle houbičky, které se používají jenom na ten účel a jsou vlastně v tom octu naložený. Takže si otřeme hrdla, aby byla čistá, aby nám víčka pěkně přilehly a vzniknul nám podtlak. Tak.
Zde mám v horké vodě víčka, takže na každou sklenici si dáme víčko. No a mezi tím si můžeme popovídat, co by se tak dalo ještě s tímhletím vývarem dělat dál. Buď takto zavřené sklenice s tím vývarem uložíte do chladu do lednice, a to pro případ, že chcete skutečně želatinový vývar, který je plný kolagenu. Protože to byl důvod, proč jsme takhle postupně a pomalu při nízké teplotě vytvářeli ten vývar, aby byl želatinový, aby v něm bylo hodně kolagenu, který potřebujete na klouby. Ale takto upravený vývar, který skladujete v lednici, vydrží jen nějakou dobu. A většinou to děláme tak, že polovinu si dáme do lednice a z toho si dáváme ty hrníčky každý den s ohřátým vývarem a polovinu zavaříme na delší dobu v papiňáku. Takže je na každém z vás, co se rozhodnete, že uděláte s tím vývarem dál. Řada z vás doma nemá takovej tlakovej hrnec, takže v tomto bodě pro ně třeba ten návod momentálně končí a jsou rádi, že nemusí celý tenhle ten projekt zahodit jenom proto, že nemají tlakový hrnec na zavařování. No a pro ty z vás, kteří chtějí vidět postup dál, se sejdeme v druhém díle tohohle z toho dílu o vývaru, protože to byl hodně dlouhý proces a byl by to extrémně dlouhý díl, tak jsme se rozhodli, že ho rozdělíme do dvou částí. První část končí tím, že jsme zavřeli sklenice a za A dáme je do lednice a budeme používat postupně na vaření a na pití, za B budeme ho ještě dál zpracovávat a zavařovat v papiňáku na zavařování. Takže já se s váma momentálně loučím a uvidíme se v druhé části.